Ahoj, zdravím vás tentokrát u jednoho takového speciálního videa. Už před nějakou dobou jsem dostala babu od uživatelky Jana Reedstu, kterou tímto zdravím. A tato baba spočívá v tom, že mám vytvořit video na téma knihokalypsa. Je to takový booktag. Kompletní pravidla, ani od koho to pochází, vám teď vysvětlovat nebudu. Pokud chcete se o tom dozvědět víc, tak proklikněte na Janu, nechám vám odkaz dole. Teď rovnou se pustíme do knih, které jsem si na knihokalypsu připravila já. A první bod je evakuace. Všichni jsou v pořádku venku, ale můžete se vrátit jenom pro jednu jedinou knihu. Jakou si vezmete a proč? Tak v mém případě je tahle odpověď úplně jednoznačně jasná. Je to totiž speciální vydání I Shall Wear Midnight od Terryho Pratchetta. Tohleto vydání je speciální v tom, že obálka obsahuje portréty lidí, kteří se v danou dobu před vydáním proklikli na speciální facebookovou aplikaci a do této obálky se propsal jejich obličej, jejich profilová fotografie. No a moje fotka tam někde v tomto místě je taky. Tady někde dole. A každopádně tahle ta kniha je o to cennější, že ji mám podepsanou samotným Terrym Pratchettem. Takže jednoznačně tohle je kniha, pro kterou se vracím. V případě požáru, v případě apokalypsy, v případě naprosto jakékoliv situace. A nastává knihokalypsa. Vyberte jednu knihu, která vám bude sloužit jako příručka pro přežití. Pokud jste viděli mé minulé video, tak už to víte. Pro vás ostatní je to kniha Zombies Run, což je příručka pro přežití při zombie apokalypse. Je to fanouškovská záležitost, dodatek ke stejnojmenné aplikaci, která vás nutí udržovat se fit. V této knize naleznete nejenom rady, jak se udržovat fit v případě zombie apokalypsy, ale také jak utvořit společenství, jak pěstovat zeleninu, jak se napojit na internet, když všechno ostatní nefunguje, a další užitečné rady pro přežití v případě apokalypsy. Takže zombie run, jednoznačně. A berte, co potřebujete. Vyberte jakoukoliv fanouškovskou věc související s knihou. Nejdůležitější na celém světě. Jsou tu zombie. Takže jdeme povídat o knížkách, které si strašně toužím přečíst, ale ještě jsem to neudělala. To jsou knihy Obskurno a Krev pro Rusalku. Tyhle ty dvě jsem si koupila na konci loňského roku, fakt jsem je strašně moc chtěla, ale prostě ten pořadník je tak nabitý, že si je strašně chci přečíst a stávají se z nich zombie. Pardon. A je tady má oblíbená otázka. Potřebujete oheň. Které tři knížky byste obětovali pro založení ohně? Tímto se omlouvám všem, kteří máte rádi Marisu Meyer a Kitty Reichs. Protože jsem vybrala tento úžasný omnibus, Renegáty a Winter. Jo, a myslím to vážně. Ten důvod je v podstatě jednoduchý. Jsou to nejsilnější knihy v mé sbírce, takže je poměrně na snadě použít právě tyto. Proč bych je neváhala obětovat? V případě Kitty Reichs je to o tom, že tyto knihy jsou v podstatě děsně průměrné, takže ta tloušťka té knihy je ten hlavní důvod. V případě Winter, já miluju měsíční kroniky, nechápejte mě špatně, ale prostě Winter měla být zhruba o takových 200 stran prokrácená, proškrtaná. Tady tato věc je zbytečně šíleně zdlouhavá a potíž je v tom, že američtí autoři zjevně píší na to, aby měli co nejvíc stránek, tím dostanou víc peněz. Ale ten příběh tím utrpěl. Museli se uzavřít všechny dějové linky, bylo jich hodně, ale prostě tady tomu chyběla ta svižnost, je to strašně ucajdaný. No a Renegáti, o Renegátech se vám ještě rozpovídám, určitě v nepopulárních názorech. Je to v podstatě jedno z největších zklamání mých za loňský rok, protože ta knížka je prostě totálně přitažená za vlasy. Takže proto ji neváhám obětovat. Všechno to byla pravda. Ve kterém fiktivním světě byste nikdy nemohli přežít? Všemi dary obdarovaná. Tohle bylo drsný.
To je skvělá kniha. Je škoda, že se víc neprodává, že o ní neví víc lidí. Tohle bylo naprosto boží. Jako post-apo, jak má být. A pokud jste ji nečetli, tak sakra tohle napravte, protože to je jakože fakt hustý. A nechtěla bych tam žít. Nemohla bych tam žít. Asi by mě hned sežrali. Jediný přeživší. Kterou fiktivní postavu byste si vybrali za svého společníka nebo ochránce v případě knihokalypsy? Tomáše Koska. To je drsnej týpek, který umí spoustu užitečných věcí a rozhodně bych se s ním nenudila. Věřím tomu, že by mě ochránil, protože umí i trochu magie. Takže Tomáše Koska. Všechna literatura je fuč. Ze které knihy byste udělali první novou klasiku? Jako první mě napadla kniha 451 stupňů Fahrenheita, protože tam jsou zhrnutá díla, jiná známá. A byla by to taková hezká vzpomínka. Potíž je v tom, že já jsem tu knihu nečetla, takže by asi nebylo úplně fér ji takhle vybírat. A proto bych ráda zmínila Klub vrahů. Důvod je ten, že hlavní postava této knihy je knihomol, který má sám plnou knihovnu a spoustu titulů zmiňuje. Ať už prostě tím, že o nich přemýšlí, že je čte, že je daruje jiným postavám, že pracuje v knihkupectví. Takže od této knihy by bylo fajn se odpíchnout v tom smyslu, že jo, sakra, hele, tady existovala nějaká takováhle knížka, pojďme se o ní něco dozvědět. Takže za novou klasiku vyhlašuji Renčínův Klub vrahů. A na závěr máme za úkol založit nové společenství. Takže bych tímto měla předat babu dál, označit někoho dalšího. Ale já to neudělám, jelikož jednak mám pocit, že já sama už jsem poměrně pozadu a tahle ta vlna knihokalypsy už proběhla. Druhá věc je, že nechci nikoho do něčeho nutit. Takže pokud i vy si chcete něco podobného natočit, udělejte to, označte mě, budu ráda, podívám se na vaše video. Pokud jste jenom píšící, klidně napište blogový příspěvek a dejte mi odkaz dolů do komentářů, ráda si přečtu i vaše články. Knihokalypsa mě moc bavila, ještě tady mám druhou babu, kterou jsem si tak nějak vzala víceméně dobrovolně a to jsou nepopulární názory. Obě tyto baby, jejich pravidla a i další knižní tagy najdete právě u uživatelky Jana Readstu, takže koukněte i k ní. Já tímto děkuji za pozornost a těším se u nějakého dalšího videa zase. Ahoj!